Já vás vítám u dnešního videa, ve kterém se podíváme na tady tento extrémní XRP scam, o kterém jsem vás informoval ve včerejším videu, tady v těchto úrovních, že to vlastně půjde nahoru, ale že tady v těchto úrovních, kde má nasad pumpa, to vůbec nemusí sloužit jako plánovaná pumpa, ale pouze jako likvidita pro velryby, aby mohli tady komu odprodat a může tím pádem teoreticky nastat, že tady bude dump dolů. Co se stalo, takže gratuluji všem, kdo máte přihlášený odběr se zvolečkem k mému channelu a tady jste se nenechali scam, no to samé s tím, kdo byl v mojí Skupině, kterou máte dole v popisku videa, je to skupina na Telegramu, kde dávám každodenní analýzy zdarma na denní bázi, takže můžete tam jít do v popisku videa. A my se dneska podíváme na to, jak se to bude pohybovat dál, kam to půjde, po případě se koneme i na to, co přesně se stalo a kolik desítek milionů XRP bylo odprodáno v zajímavý čas kdy to mělo pump nahoru, tak to začalo odpredávat a šlo to dolů. Podívám se i na to, jak se k tomu vyjadřila tady tato skupina, která toto plánovala a akorát dala lidem opačné info. <laughs> a podíváme se, jakou toto bude mít do hru. Bitcoin all the way up! Dáme se na to podívat, ještě předtím vás informovat, že pokud dáte odběr s zvonečkem na tento channel, budete dostávat každodenní analýzy o Bitcoinu, celkově kryptoměnách. Chci se zaměřovat hlavně na trading analýzy, jak tradit a kdy tradit, jak se má trh dneska v long termu a tak dále. Takže je to spíše trading channel, samozřejmě to budou i takové informace, jako jsem dával včera a tak dále, takže nemáte takto co ztratit. Můžete se konulit do skupiny na Telegramu, kterou máte v popisku videa, kde ty analýzy dávám denně před videem, takže tam jste informování ještě dříve, což můžete zase jenom získat. A my se jdeme na to podívat. Já jsem vás včera informoval, že je blbost, aby vlastně pumpa byla oznamená takto strašně dopředu, že tady v časový údaj, který je tady, by bylo informované, že pumpa nastane v časový údaj, který je tady. Což pumpy probíhají tak, že prostě se v oznámí třeba, že ano, za dva dny bude pumpa. Přesně v 15 hodin bude pumpa a v 15 hodin se oznámí coin a během minuty to vyletí ten coin nahoru a hned se odprodá a letí dolů. Je blbost, aby to bylo oznámené takto, protože všichni ti lidi si řeknou OK, my to uděláme tak, že my si tam ty peníze dáme teďka do hodlu a pak se jenom svezeme na pumpě, která nastane tady. Tím pádem nastalo to, že všichni se tady přidávali do toho hodlu a rostlo to nahoru jako prase. Teďka mi někdo řeknete, proč, když se stane toto a všechny ty peníze vidíte, že jsou tady, tak jako kde, kde se mají potom vzít peníze tady. To nikdo není tak blbý, aby si počkal, než to vystoupá úplně nahoru a dá ty peníze potom až tady. Protože v těchto úrovních, v těchto úrovních to je super, protože si řeknete, já, já, se jenom svezu, já se nám teďka potom se jenom svezu, ono to roste nahoru, tak super, proč ne? Jenomže, potom není prostor, aby ty peníze se dali tady. A když se koukneme na jeden minutový graf, tak můžeme vidět, že uh, ve 14.30, kdy měla být tato pumpa, tak se stalo to, že... Já to tu mám ve 13.30, protože to tu mám o hodinu spožené, každopádně ve 14.30, to byl malinký posun na Oro, protože tady už jedna velryba odprodala a dám proto dolů jako prase a už tady jsem do skupiny dával, že ať jsou lidi připravení, že může přijít pořádná pumpa dolů. Já jsem to říkal celou dobu, ať si dáváte stopku na vstupní pozici a jste obezřetní, protože tady se to žádá pořádnou obezřetnost a říkal jsem ve včerejším videu, já vám tady pustím ukázku, protože to je velmi důležité, protože jsem vám říkal tady toto, že ať nenastupujete v pumpě, Protože se může stát to, že to vyletí náhodu do těchto úrovní, kde jsem tady přesně tu úroveň, a pak to spadne dolů a vy už se nikdy nemusíte dostat na tady tyto úrovně. Když půjdete do té pumpy, tak abyste nenastoupili někde v tom výstřelu, protože tady se může klidně stát, že ty velery by budou prodávat a všechno to sletí zpátky, a vy už nikdy na těchto úrovních nemusíte prodat. Ani když to zprůměrujete dole, tak by vám se vám to mohlo táhnout strašně dlouhou dobu. A přesně to se stalo. Samozřejmě mohla tu přijít pumpa, mohla tu přijít pumpa, kde to pumpne, že trošičku náhodu v ten čas a pak až to sletí dolů. Jenomže to se nestalo, tady se stal úplný opak a uh, jako stačí si počkat, Já, mě měli líto těch lidí, co tady na toto skočili a skutečně ve 14.30 tady nakoupili a stačí si počkat minutku a šlo to dolů. Já jsem potom do skupiny dával, že to shortuju, protože tady nastal obřízkem, tak jsem dával na 0,5 jsem to shortoval dával jsem to do skupiny, že dělám scarping short a pak jsem dával do skupiny, že to budu vybírat na 0,4, takže tady krásný procent, tady krásný profit 20% jsem tam měl páku 50, protože jako tady se to žádá páku, protože to je jasné. Takže gratuluju všem, co jste tady toto vzali, ten trade ve skupině. A tady se dalo lehce své náhodou. My jsme to jsem taky dával do skupiny, že kde jsme brali trade, že jsme se skupinou brali trade na 0,45 a svezili jsme se krásně náhodou tady v tomto FOMu, což je úplně krásných 67% a Můžeme tady vidět obřízkem. Chci se kouknout s váma tady na toto, co napsala tato skupina. Tady tato skupina napsala, že cílem nebylo vůbec uh, pohybovat s nějakou cenou a bla bla bla. Jenomže, když se koukneme na tady pohyby velryb. Aktuálně 19.00 a my můžeme vidět, že 5 hodin zpátky v tady v tento čas, kdy měla nastat tady tato pumpa, tak 5 až 4 hodiny zpátky, plus minus, protože to je ten čas těch pump, tady bylo pohyby XRP, přesně včas pumpy, tady byly pohyby XRP 20 milionů, 20 milionů, 10 milionů, 50 milionů XRP. A tady hnedka další, to si počkejte, 20 milionů, 20 milionů. Bylo to přesně tady v tento čas, kde se můžeme kouknout na graf, jak to vypadalo v tento čas. Teďka jsem to ukazoval, ale tady vidíte, co se dělo, jakmile nastal čas pumpy a byly tady ty obří pohyby. To tu můžete sami vidět to bylo obřízkem a jak jsem říkal, já jsem na to v každé analýze, v každém infu jsem vám psal asi dva stopku na enterprise, protože tady to je velmi, ale velmi nebezpečné, je to FOMO vyvolané vlastně na silu, je to nasil vyvolané FOMO, je to psychologický marketing, tady to je čistě psychologický marketing, když všichni se chtějí na tom svést a jako ty peníze jsou tady, jak jsem říkal, ty peníze jsou tady a koukněte se, jaký to je objem, co to udělalo s tím XRP za úplnou chvilku a kdo, kdo, si řekne, že počká na pumpu, až to vypumpuje úplně, jo? Jako pár lidí tam bylo, jak můžete vidět, ale toto se tady v tomto nesalo, byl to skem jako prase. Každopádně, teďka se chci kouknout na, co se aktuálně bude dít, protože to můžeme vidět support level, který nám udává i Fibonacci, Fibonacciho tady uh, zóny, koukneme tady. A můžeme se kouknout, že já se dám na pět minut, aby to šlo lépe. Uh, tady se můžeme kouknout na to, že tady vlastně jsme probovali tuto jednu zónu a tady jsme se formulovali v té druhé, kterou jsme taky propálili. No, a tu jsme propálili rovnou i tady, kde jsme se potom jak si vrátili, ale už jsme tu zónu neuzřeli a aktuálně jsme se formulovali tady v této zóně, ve které jsme aktuálně teďka. A můžeme vidět, že tady máme přesně i support level, který nastal vlastně v každé tady této zóně, protože tu můžeme vidět support level přesně uh, tady. Můžeme vidět support level tady, můžeme vidět support level přesně tady. Tady jsme ho úplně, tam byla malinká zastávka, ale můžeme tady vidět ty support levely a co se stalo, když jsme propálili tyto úrovně, takže jestli my nepodržíme tady tento support level a propálíme i tuto úroveň, tak já já, já vidím malinké zastávky a malinké support levely uh, přesně tady v těchto úrovních, jednu úroveň máme tady, což je kousíček pod tím, je to vlastně na úrovni 0,34, tady máme potom malinký další support level na úrovni, na úrovni 0,30. Na úrovni 0,30 a zatím tady máme odraz od support levelu, jak můžeme vidět, což Hraj v prospěch XRP, kde už jsme tady vlastně nějak tak koukám. Tady máme Berish Channel, kde už jsme na okraji tohle z Berish takže tady jak koukám, tak se trošičku probouráváme ven, takže nějaký ten nádech to má na 0,40 a tady uvidíme, jak se bude dařit s probouráním tady tohle z Berish Po případě si uvidíme otestování tady tohle z Berish jako support level, což znamená, že bychom ho probourali, vrátili se ho otestovat jako support level a probourali bychom tady toto high a tady by byl nádech nahoru. Což teďka můžeme vidět, že tu je hnedka odpravili. Tady se to teďka bude být a tam se uvidí za chvilku, jo, je to teďka boj, to se uvidí. Každopádně, jestli se nepodrží ani tady to support levely, to hlavně hlavně hlavně. nejdůležitější support level pro aktuální situaci je tady v těchto úrovních. Takže tady se rozhodne, máte to, když tak, jestli to, tak máte to na úrovni 0,38 a. 0,38 až 0,36, víceméně bych to dal až tady, protože tady máme ještě takové high and low, což máme přesně tady v této úrovni, takže já bych to viděl na 0,36, tady 0,36, no prostě 0,36 zaokrouhleně na fakt miniaturní jednotky. Takže tam bych viděl tady tento support level, kde a končí. A já teda gratuluju všem, co mají přihlášený odběr s zvonečkem a bylo o tomto informování, že si mají dávat pozor a tak dále. Tady v tomto je důležité dávat stopku na entry price, protože se stane tady toto, že nemá cenu tomu věřit, že to půjde nahoru. Jo? Jako, tady můžeme vidět už selhání, tady můžeme dělat absolutní selhání tady v těchto místech a nemá cenu riskovat, nemá cenu absolutně riskovat tady v tomto marketu. Já jsem na to upozornil v každé zprávě stopka na entry price a rozhodne se tady, jak to víceméně teďka bude. Každopádně, chtěl jsem dát analýzu na Bitcoin, na to se podíváme zítra a Dneska už na to není úplně moc čas, abych to formuloval do jednoho videa, koukneme se na to zítra, nikam to víceméně nespěchá, protože když to tu rychle prolítnu, tak asi vám to nebudu úplně dávat smysl, kdo jste nováčci, ale Máme tu rezistenční zónu, to je jenom tak rychle, protože ten Bitcoin se formuluje tady v těchto zónách, no to si dáme analýzu zítra a on se nepohne tady z těchto zón do té doby, než se nepodaří uzavřít nad rezistenční zónou od jako support level, což znamená, já vám to tu ukážu nazorně. Uh, my jsme spadli tady dolů, tu jsme se odrazili od support levelu a šli jsme na derzenční zónu, tu jsme se odrazili od druhé a my se tu jenom odrážíme. Toto jsou jenom odrazy a máme tady odraz od stěny teďka zpátky k derzenční zóně. My musíme udělat to, když se odrazíme na derzenční zónu, tady, vrátíme se zpátky, od jako support level a vrátíme se nahoru a překonáme tuto high úroveň. A pro bearish scénář samozřejmě to samé, že tady spadneme a otestujeme support level jako rezistenční zónu a odrazíme se tady potom tento support level, který máme přesně tady, což je aktuálně důležitý support level 32 000 a šli bychom dolů. Každopádně, toto se rozebereme zítra pomalu v klidu, jak to tradit a tak dále. Teďka tu máme zase boj v rezistenční zóně a máme tu dvě takto těsně nad sebou. To si rozvedeme zítra, na to dneska nezbývá moc času, abych tu neformuloval dvě takové velké témata do jednoho videa a na to si dáme teda analýzu zítra, jak to tradit, jak se to bude mít a tak dále. Ještě jsem chtěl podotknout, že je důležité, aby jsme šli na 40 tisíc, že můžeme vidět tady, jak jsme vystřelili. Tady jsme se vrátili otestovat support level stěny trouhelníku a my tady musíme uzavřít a odrazit se na toto uh, bývalé háj, aby jsme šli na 40 tisíc a potvrdili stěnu trouhelníku jako support level, protože když to dáme na one day, tak v tom máme trošičku maglaise, jak tu mám popsané ty zóny, ale můžeme tady vidět vlastně stěnu trouhelníku a jak jsme věli nahoru, a spadli a teďka ji to testujeme a pořád se tu testuje. Takže toto by bylo k dnešní analýze a spíše takovým informacím, co se stalo, proč se stalo a ohledně toho XRP jak se to bude mít do budoucna, na co si dávat pozor a tak dále, takže tady měli to všech lidí, co věřili te pumpy a pohořeli a nedávali si pozor, po případě jsem dneska už viděl pár screenů, kde lidi hezky pohořeli. Takže toto bylo všechno, já budu rád za like na video, jestli se vám video líbilo, což doufám, že ano, jestli jste byli informováni a budu rád za odběr se zvonečkem, ať vám nevníknou žádné analýzy, tak se začněte a hodně štěstí v tradingu. ain't all the way